Neguito, ¿quieres proponer? ¿Cuánto chance? Es hasta aquí, mi dish. Se ne vuoi niente, se ho fatto la mia show, sono da risparmiare. Da che non posso, io sono da risparmiare. Sì, Večer se udělaly britské obdoby Oscarů. Britská akademie filmového a televizního umění BAFTA udělila cenu za nejlepší film černobílému dramatu Roma. Za mužský výkon v hlavní roli byl oceněn Rami Malek za film Bohemian Rhapsody a nejlepší herečkou byla vyhlášena Olivia Colman za snímek Favoritka. Nejlepší hudbu má podle britské akademie.